Vážení, vítejte na procházce českou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Jsem totiž český lev. Svobodné nadechnutí v roce 1968 rychle začalo a ještě rychleji skončilo. Tohle je neslavný návrat našich představitelů a miláčků národa z Moskvy. Až na Františka Krígla všichni podepsali souhlas s okupací, čímž ji zpětně legalizovali. Moc хорошо. Pěkně se mi podepsali. Šlo to líp, než jsem čekal. Začalo neveselé období takzvané normalizace. 10 000 lidí raději odešli do emigrace, ostatně jako už tolikrát. Ti, co zůstali, se zase začali ohýbat, stejně jako jejich milovaní představitelé. Tehdy se na Václavském náměstí upálil student Jan Palach. Svým činem chtěl národ vyburcovat proti okupantům, ale marně. V dubnu 1969 z funkce odstoupil Alexandr Dubček. Na jeho místo nastoupil Gustáv Husák. Soudruzi a soudružky, děkujeme našemu největšímu příteli Sovětskému svazu za bratrskou pomoc. Husák, maladěc! Teď si to s těmi kontrarevolucionármi vyřídíme sami. Začali pracovat prověrkové komise, rozjeli se velké čistky. Kdo se nebyl ochoten ponížit, šel do kotelny, do dolů nebo do vězení. A pro ty šedé, přikrčené, tu byl ještě jeden způsob, jak přežívat normalizaci. Chaty a chalupy, prostě česká cesta. Slovník 70. let používal slova, která jsou dnes už bohudík téměř zapomenuta. Spartakiáda, Tuzex, devizový příslib.